obloučky, neboj. Nedělej ty obloučky tak rychle, jeď kousek dál. Až teď, a teď zase jeď, furt jeď. Trošinku to sklo z kopce. Tak. Neboj se, nezatáčí hned, Markétko. Tak. Parádní. No, už je nevěděl. No, co to bylo? Tak, levou nohu, levou dolů. Tak, otoč tou pravou, neboj se. Tu pravou si srovnej. Tak, tuhle ti zaseknu. Tak, a tu pravou. Srovnej tu pravou. Tak. Necouvej. Tak, sorry.